Dámy a pánové, vítáme vás u dalšího reality show podcastu se mnou Jakub Děkan. A Vojta Kotek. A víš, proč jsem to řekl? Protože jdeme na zrádce konečně. Mám radost. Jaroslav Holák, dámy a pánové. Dámy a pánové, hodně jste si o to v komentářích říkali a i ve všech jakoby fórech, kde jsem viděl, tak jste si říkali o to, aby jsme začali probírat zrádce. My samozřejmě jsme to měli v plánu, jenže těch reality shows teďkon letí tak moc. Promiň, Lukas. Ahoj. Moc se omlouvám. Jakoby jak jinak začít reality show zrádce než se zrádcem. Takže ještě jednou Lukas. Lukas, ahoj. Ahoj. Zrádci, děkujem, že jsi dorazil. Já ještě jenom tady promluvím k lidem. Nebojte se, měli jsme to v plánu, jdeme na to. Nemyslete si, že nám to nekoukáme. Koukáme, protože nás to baví. Je to asi jedna z reality show, která nás nejvíc zaujala za poslední dobu. Kámo, možná, že úplně nejvíc. Si jo, no. Jakože já teďka osobně, když se přiznám, to mám třeba takhle, jo. Love Island, Hell's Kitchen a zrádci. Mám to hodně podobně, asi stejně. Že jo? Stejně. Hmm. Takže za mě zrádci úplně v totálním topu. Jako. To nevím, jestli účastníci Love Islandu budou rádi, až tohle uvidí. Ale my jim to tady říkáme, počkej, teď jsme tady měli na rozhovoru a každý mu říkáme, hej, koukali jste na zrádce? A nebo na Hell's Kitchen, bude bomba. Jo. Ale to, Luky, ty jsi se sám přihlásil tady do té soutěže. Ano. A vůbec jsi nevěděl, o co jde. Věděl jsem, plus mínus, ale neměl jsem to nakoukaný předem. Ty vole, no právě, to musí být jako asi nebude to tak těžce dohledatelný, ale mě by nenapadlo si to jako dohledat. Asi kdybych tam šel, tak jo, ale prostě když bych nad tím jako teď sám přemýšlel, tak mě nikdy nenapadlo se podívat na zahraniční jako řadu, víš? A to mě právě zajímá. Ty jsi tu zahraniční řadu viděl. No, teď a už my jo. S Járou právě ne. A myslíš si, že třeba to může být ten jeden z důvodů, proč nás to tak strašně baví teďka? Protože třeba kdyby jsme měli to srovnání s tou zahraniční řadou, že by nás to třeba tolik nebavilo, nebo je to. A nebo dá se. Je to konkurenceschopný i v té zahraniční řadě. Je, určitě. Samozřejmě ta naše česká je, jako všechny český, naše verze reality show jsou prostě, ta naše česká natura je tam jako vidět, jo, že ta americká je třeba taková hrozně jako vyhrocená, taková jako, až to vypadá, že jako přehrávají, jo, že jsou takový toto, ale jako jo, určitě každá má svoje a myslím si, že jako každá dokáže něco nabídnout. No. Kamu, já jsem si on třeba mluví daleko víc než v té reality show. On toho třeba teďka řekl, kámo, třeba za 30 vteřin toho řekl víc, ty vole, než za 7 dílů, chápe? Překvapení. Ty vole, a ještě má pevný, on má pevný hlas, on se umí vyjadřovat krásně. Lukas, tebe je škoda, ty vole. Ty jsi dobrý, buď s náma, kámo. Hej, tebe je snažná škoda, ty vole. Hele, za mě, já jsem koukal na ten podcast s Markusem Krukem u toho kulatýho stolu, jinak chlapi, skvělý podcast, a tam on řekl strašně moc věcí. Vlastně on mi říkal, že když vytvářeli tady tu reality show, tak oni měli toho člověka, který jim říkal, co je správně, co není, což je strašně zajímavý. Jako. A tam jsme se, tam, když jsem jako poslouchal ty věci, tak oni vlastně jedno z nejvíc, do čeho investovali, byl ten stůl. Byl ten stůl a normálně ten frér z té produkce, který to vlastně jako chodí to kontrolovat po těch světových těch, tak jim řekl, že ten stůl mají nejhezčí, co kdy kdo udělal a že ho můžou normálně pronajímat. Jiným produkcím. A fakt jo, jako jsem si dělal pak nějaký srovnání a máme fakt nejhezčí. Tyva, to mi řekni, ty vole. To je hustý. Hele. Já mám hrozně o to dát. Tak pojďte. Hele, kámo, teď si vem, třeba Kuba, jo, když si vemem, tak Kuba není typ člověka, který konfrontuje lidi. Hned. Jakože za nějakou dobu jim prostě řekne, co mu vadí, ale neřekne to hned. Já jsem člověk, který ho něco hned přijde a hned mu to řekne. Kámo, jaký to je u toho stolu, když vám normálně řeknou tak a teď se hádejte. No. Je to tak přijde, kámo. Je to šílený. Je to fakt šílený, protože já, co se týče té konfrontace, tak taky nejsem v tom úplně jako nejlepší. A ještě s tím, co se mi tam všechno jako odehrávalo a stalo a svazovalo mě všechno a byl jsem takový jako vyklepaný z toho, což jsem jako nečekal, když jsem do toho šel, jsem si jako fakt věřil, tak představa, že by se tam do mě někdo pustil, jak třeba tu nějak se tam pouští jako do většiny, To je hnus. Tak, no, investigativní novinář se nezapře. A umí to excelentně. Jako dělá to dobře a na druhou stranu, on normálně strhne lidi, vole.
Aby s ním jako, hlasovali, já se tak strašně divím, klidně pokračuj, já to pak řeknu. No já jenom jakože jsem byl rád, že zrovna mě se to, když jsem vlastně vypadnul, byl ten můj kulatý stůl, takže mě se to vyhlo, že na mě byli takový jako soft. Milý, docela. To jsem byl rád, jo, teda, jo, protože jo. Já říkám, tyhle to nevím, to bych nedal, kdyby se na mě pustili jak předtím do Obina nebo do Jana, tak to by bylo toho, jako... Do toho Jana tam jeli hrozně, seš had. A já ti nevěřím, ještě když je tam jako třeba pro Jana to citlivý téma skrz tu víru a doopravdy jako v toho Boha, tak věřím třeba já jako věřící, tak nevím, jak bych to zvládal, ty vole, kdyby do tebe šili, že... Ale zase je to ta hra, že musíš s tím počítat, ano, že ano. Prostě jako spoustu lidí tam může hrát masky. Prostě. Zase vem do toho Jana, ale do toho Obina, já si myslím, že tam to bylo až přehnaný, jakože v tom směru, že řekli, že on mu říká... Ty vole, kdyby tady nebyli lidi nebo zábrany, tak mně by přišlo, že ty bys jí napad. No to už bylo zahrané. Bylo, no, bylo, nějaký. Ale tam je ten, jestli vás můžu ještě přerušit, je tam fakt ten brutální tlak, jo. Já prostě i vidíte, já mluvím, já nejsem němej, jak to tam občas jako vypadá. A i když já jsem tam taky samozřejmě s těma lidma mluvil, jinak by mě asi vyřadili okamžitě, že jo, ale nebavili jsme se třeba úplně o hře nebo tak, takže to pak není v tom střihu. Ale ta hra prostě na toho člověka fakt jako zatlačí úplně brutálně. A fakt nemůžeš tam jít úplně jako plně připraven, protože já si myslím, že ani Nicole úplně nečekala, jakou hru tam jako brutálně rozehraje, protože na ní taky byl vlastně už od prvního dílu ten tlak, že všichni prostě tak, ta je jasný zrádce. 100%. A na tý se ten tlak projevil jako tím dobrým směrem, že jí to vyhypovalo a prostě jede bomby, jako jo. Jako mně se strašně líbila věc, kdy ty vlastně ses tam rozbrečel a řekl si, že na to nemáš, že seš úplně prdeli. To se mi strašně ale líbilo počkej, taky, no. Počkej, ale mně se hrozně líbilo to, jak ta Nicole řekla, ty jsi to dobře zahrál. Ten Lukas pak v těch záběrech na to, ona vůbec neví, že jsem pak to bylo výborný, to bylo tak skvělý, dobrej, ona mi řekla, že se to dobře zahrál, přitom já jsem úplný a nenaší, jak od toho konkláva, jak si dáte to a vždycky jak se začal smát, ne? No. Ahoj, ahoj, jak to řek, a ona, zahrál jsi to dobře, on. Děkuji. No protože ta konkláve, jako když tam jste, prostě fakt tam hoří ty ohně, ty louče a všechno, tak já tam jsem si, když se na sebe dívám v té televizi, tak tam jako mluvím tak hrozně jako, bude to tak, ano. Ono tě to strhne, ne? Ono tě to strhne a seš fakt, jak máš úplně do tebe ten herec jakejsi, tam prostě běde a prostě není to, protože jsem se díval, že v zahraničích oni tam jako háhy a baví se tam třeba hodinu, tam rozebírají úplně random věci a mají takový jako, jenže oni ty zahraniční konkláve třeba nemají to tak úplně mega stylizovaný jak my, jo, oni jsou třeba někde na zámku, tak jsou jenom v nějaké místnosti prostě, ale my jak jsme to měli fakt úplně jako, tak to tě tak jako... úplně pohltilo, že úplně jako stěl ale vážný. Ale mě to asi o to víc baví. Jako. Mě to strašně baví. Kámo, verbování, jak vypadalo. Ty vole, to bylo skvělý. Jak film, ty vole, to bylo jak Monte Cristo, kámo, ty vole. To je skvělý. To bylo bomba, jak ona tam stála. Tak tě budeme muset zabít. Kámo, jako produkčně to nemá za mě ani jednu chybu. A počkejte, jakože Vojta Kotek. Král. Za mě by měl dostat nějakou cenu, protože no. To je výborný. Hej, počkej, za mě, já nevím, jestli se udělují nějaký ceny třeba asi za... Asi ne, ale jako měli ale by. Ale tohle to je normálně, kámo, jako na Zlatýho lva, jako. Hele, já jsem koukal, ona to měla uvádět ženská, říkal ten Markus, že to měla uvádět ženská, ale že prostě on si to tak nabifloval a prostě to, že jim prokázal, že prostě, že on je ten pravej. A on hlavně, on to neměl dělat, on měl mít nějaký jiný projekt. Na poslední chvíli řekl, že do toho chce jít, že to prostě to. Ale kámo, já si myslím, že za mě to je nejlepší jako tak, co mohli udělat. A ještě jedna věc, zajímavost, že on je nejmladší moderátor ze všech těch zrádců, co vůbec. Takže to, ty vole. A to právě, to, co jsi řekl s tím věkem, mě zarazilo taky, když jsem poslouchal tu jednu část toho podcastu, kdy Vojta tam říkal, že po prvním díle, že úplně na nohy a na záda u toho kulatýho stolu, že on tam prej celou dobu fakt jako stojí s vámi. Stojí, no, jo. A vy, počkej, reálný čas toho, kolik vy se tam bavíte, je třeba jak dlouho se tam baví? Hele, plus minus hodina a půl, dvě hodiny. A v televizi vidíte 10 minut. No, ale hustý je, že dvě hodiny jsi v takovém tlaku, pokud jsi zrádce. Mm-hmm. A pokud, víš, se ještě horší, nebýt zrádce a všichni si myslí, že jsi zrádce. Mm-hmm. To musí být ještě jako, ano, ano. To je, když si něco neproved a sedíš a jdeš vole k soudu a oni tě odsoudí a ty řekli, a já jsem to fakt nebyl, víš, jako, to je masakr. To je masakr. Hele, a on tam říkal Vojta to, že tam přišel za tou produkcí a říká, můžete mi vysvětlit,
když všichni ty zrádci jsou třeba ve věku 60+, jako by ty moderátoři těch zrádců. Jak tam můžou, jak tam můžou stát. A prej, asi až po druhém díle, nebo po kolikátý mu řekli, že no, oni mají takovou neviditelnou stoličku, o kterou se můžou opřít. A Vojta, to jste mi nemohli říct. jo. To je skvělý. No a ještě jedna zajímavost je tady z těch zrádců, že jako jenom v českých zrádcích se stalo to, že ani nevešli do hry a už vyhodili člověka. Mm-hmm. Že to se nikdy nestalo. A že ten člověk, který vlastně dohlíží na ty zrádce po celém tom světě, jo, ten nějaký inspektor, no. Tak kámo šel za tím Markusem a říká, kdy ho vrátíte? A on, že ho nevrátí. No, protože jako takhle, oni jako stalo se to, ano, že vyhodili na začátku, ho. Ale vrátili pak v dalších dílech. No. My ho nevrátíme, my potřebujeme tomu Vojtovi udělat ten... Prostě to antré ten takový, respekt. Ano, to, ten respekt, i když je mladý, tak musíme mu udělat taky respekt, že prostě, že ty lidi si řeknou, ty vole, tak tohle není vůbec, což je strašně zajímavý. No, fungovalo to. Že jo, brutálně, jako. A kolik třeba hodin, pácnu, dní trvalo, když jste si furt říkali, jako, toho vrátí? Jo, já jsem si to teda nemyslel. Ne? Protože jsem si říkal, že to bude tak, jako, to je prostě... To je tak dobrý tah prostě, jak nás, protože to fakt jako, to bylo hrozně jako veselý, my jsme tam vlastně přijeli, jeli jsme tím vlakem, srandičky, že jo, brdělky. Srandičky, jo, pak jsme vlastně autem, tam jsme teda strávili, protože ještě tam byly nějaké organizační věci, já jsem zrovna byl v autě s Radovanem, takže jsme si spolu hodně povídali, takže to pro mě bylo dost intenzivní, pak když ho jako vyřadili. Ale bylo to jako, bylo to perfektní, protože prostě to jako věděl, tak a tady končí sranda, jako jo. To je hustý, to je masakr. To je strašně dobrý. Já jenom chci říct, že mě baví teda i ty hry přes ten den. Ne, taky. Mě to strašně baví. Mně se líbilo, jak ty si tam řekl, že nebudeš běhat. Ano. Jsi zůstal v šatlavě. Prej, ano. Prej, já tady zůstanu, tady si vem ta lopatu, jděte. Ale to mělo důvod, prosím, pěkně. A jako. Jaký? Protože nemám žádnou kondičku, prostě já nesportuju nic a my, jak jsme měli tu první misi, tak na mě to padlo, že budu běhat pro takový ty roury, které jsme tam skládali. Hledali, jo. Ano, ano. A já si myslel, no máš, Já jsem si kolikrát říkal, že zkusím Survivor, ne, protože třeba, když byla Ornella, nebo tady takový ti taky, co nejsou úplně sportovně, tak říkali, že adrenalina, že to tě vyžene, a to no ani teda. Já jsem se tam rozběhl a teď já prostě říkám, ty vole, já tady asi doma pojede sanitka, jako jo. Takže já, když jsem mělo zase jít běhat, tak prostě já jsem je nechtěl zdržovat, protože tam byly ty dva týmy s tím, že my jsme nevěděli, který tým bude zachraňovat tu Marušku, která byla v tom hrobě. No. A oni vlastně chtěli, aby dostala ten štít. Mm-hmm. A já říkám, ty vole, když s něma poběžím, tak je prostě zdržím a teďka ta Marie prostě ten štít nedostane. Mm-hmm. Tak já jsem to dělal takhle, já jsem nevěděl, že tam byly nějaké okolnosti, že tam s náma ještě byli nějaký starší účastníci a to, protože to bylo všechno strašně rychle. Jo. Takže já jsem to dělal jako pro tým. No. Mně se líbí, pak se to proti mě trošku obrátilo, ale tak... Mně se líbí, jak jsi to dělal pro tým a běhala tam 60-letá Alenka. Ale ona neběhala, ta se dělala ten Petr, co se tam zranil. Jo, ale Petr běhal. Ano, Petr. Dívej, Petr Kastelán. Petr. Podívej. A tak on je závodník, tak Petr, Kastelán ten, závodník. Ten závodník. Ale on říkal, že ho teda jako ani nenapadlo, že by tam jako zůstal, že to nebylo, že bychom se tam jako dohadovali, kdo tam zůstane. Já prostě jenom byly dvě lopaty, za jednu se poslala Alena a za druhou prostě já říkám, půjdu já a já prostě jsem si nevnímal už jako kdo tam co tu nějak do mě valil nebo to a prostě jsem se tam vecpál, ale dělal jsem to jako pro tým, no. Hele, já se zeptám, jak moc stresový bylo to, když ti řekli, že jsi zrádce? Jako úplně na začátku, no, když mě oznámili, já jsem byl strašně šťastný. Byl zrád, jo? Já jsem byl strašně šťastný. A pak jsi to vyčítal, nebo ne? Postupem hry asi jo. Jo, ale ten první den, ty první dva dny, protože vlastně první epizoda se natáčela dva dny, tak to bylo prostě skvělý. To mě bavilo, jo, protože jsem tam, byli tam nějací lidi, kteří mi třeba úplně nesedli, takže jako jsem si řekl, jo, rozehraju to proti ním, prostě bude to stranda, No ale pak ten další vlastně to byl, druhý díl vlastně vypadl Mira, třetí díl vypadla Věra. A ten třetí díl, jak vypadla Věra, která se tam u toho stolu vlastně zhroutila, tak mě jí bylo strašně líto, že všichni do ní valili, taky jo, prostě přitom ona nebyla zrádce. A už ten tlak na mě začal být jako docela takovej jako velkej, že jsem si říkal, ty vole, jako, víš co, že bys jim to jako nejradši řekl, tak jste blbý, vole, ona není zrádce prostě, jo, ale jako nemůžeš, že jo. Tak, a to jsem třeba vůbec nečekal, protože to taky bylo to, že ty, já třeba jsem z posledních 15 let vůbec jako nepouštím nějaký nový lidi k tělu prostě, jo. Proto mi nedělá problém někomu tam něco zalhát nebo to, i s tím jsem do té hry šel, říkám, ty byl nějaký prostě random lidi, jako mě bylo úplně, jako nebudu vůbec řešit prostě, já pojedu bomby. No ani
jste tam spolu prostě natáčíte 19 hodin denně, zima jak kráva, 2 stupně jsme tam měli. Neměli jsme na to hadry, protože vlastně co jsme měli hadry připravený, tak jsme měli bylo třeba do 15 stupňů, prostě jaro, že mělo být, jo. A ne, že se takhle brutálně ochladí, jo. Že to bylo fakt na zimní bundy, ale my jsme je tam neměli prostě, jo. Takže to prostě málo spánku, málo všeho, teď si s těma lidma povídáte, všichni byli hrozně fajn, jo. Takže si prostě sednete a je to prostě a bylo a ve mně se projevily vole nějaký emoce, které jsem vůbec a to právě ještě byl ten zmatek v té hlavě, že si říkám, ty vole, co děláš prostě, co se to děje. No, a teď prostě nějaká 13. komnata si otevře a to jsi úplně v... Ne, to jde vidět prostě, že se v tobě otevře jako ten dobrý člověk, něco takovýho, veď, že prostě neumíš, vole, jako jít přes to, ale... Ty jsi tam taky mohl, když ta věra, když by si, jak jsi říkal, že by si řekl, tyva, to není věra, to je Nikol. No. Ty bys to věděl, víc, co se všechno stane. Tak říct, když to vůbec není věra, když to je Nikol, vole, když já jsem ji slyšel, víš, nebo něco takového, to je masáž. Jako, hele, myslíte si, to, co udělala Nikol, že teď to bude taká předzvěst toho, co budou dělat zráci v dalších sériích třeba? Jako ta přísaha? Ne, myslím, to ne, to si nemyslím. To ta přísaha, chování toho zráce, že prostě že se, nebude, že se nebude bát jít po těch zrácích. No. Já se bojím, že tohle bude jakoby taková předpříprava pro každého zráce. A všichni zráce už to budou dělat pak stejně, jako no. Ale není to v zahraničí pravidel, jo. Díval jsem se třeba včera na Traitors Wikipedii, co je speciálně, jsem nevěděl ani, že třeba Rusáci to mají taky prostě, aha, fakt je to strašně moc zemí. A myslím Německo a ještě Itálie nebo nějaká země, tak tam vyhráli fakt jako dva zráci, že se to rozdělili. Že prostě jako jde to hrát i týmově, jak já jsem prostě chtěl, jo. Jako s tím Luďkem, když ho vyřadila, tak to mě úplně jako nevadilo, protože tam my jsme se nějak nebavili, nějak jsme si asi úplně nesedli. Ale myslel jsem si, že s tou Nikol, že to bude super, že tam prostě pak budeme toto. Omáte hned dropla, hned další. A prostě jsem jako věděl, že to bude blbý, no, pak. Ne, ona ti tam vynadala, ne? Ona ti tam vynadala, že co děláš? Ty úplně se to, ne? Víš, a pak druhý den mu řekla, výborně. To bylo tak dobrý. A ten Lukas, děkuji. To bylo tak skvělý, vole. Hele, mě strašně zajímá, jak moc tě ovlivňují sympatie a nesympatie k lidem k tomu, aby si začal myslet o nich, že jsou zrádci. No, já si myslím, že celkově v té hře určitě jako hodně. Jako nemůžu mluvit z pohledu toho věrného, že jo, protože já jsem jako věděl, kdo jsou ti zráci, že takže akorát nic jsem si říkal, pane bože, jste úplně mimo, ne, vždycky. Ale jak to vidíme, tak jako hodně, že jo, protože tu nějak třeba Nikol, že jo, ten se tam do ní úplně zamiloval, takže prostě a přehlíží úplně to, co by jako byly nějaký jasný signály třeba, no. Jako na rovinu musím říct, že tu nějak a jeho jako nějaký dedukce jsou teda jako masakriální. Jako ale hrám, jakože ani jedna nebyla, jakože ani kámo, jednou to netrefil, on se, jako jediný, co tak snad tebe, že odhlasoval, to je jediný. Ano, ano. Ale hlasoval ne z důvodu toho, že si myslí, že si hrát zrádce, ale prostě šel s davem, mi to no, přišlo. Tak jako v ten moment možná jo, ale jako ty jeho gesta, že jestli to není zrádce, tak já napíšu knížku, nebo něco takový dlouho, víš, nebo že já se na věži, ne, nebo já nevím, co tam říkal. Věže a takovýhle věci, jako. A přitom celou tu dobu si jako hřeje na prsou toho hada, jako, no. Takže, nevím, jestli tady tyhle ty jako velkohubý gesta, jako já osobně nechápu, doteď nechápu, já nevím, v kolikátým jsme díle, jsme teďka třeba v 10. díle nebo v 9. V 8. díle teprve. Okay. Ano, 7. Jo, teď bude vlastně, teď bude vlastně. A teď na Prima Plus byl 8. Ano, a teď ano. Bude vlastně v neděli, bude promítačka devítky. Jo. No a tak nechápu, že prostě do tohohle dílu ještě tam ani jednou nikdo jako nezapochyboval jako o věrnosti Tuňáka. Mm. Víš, jakože... Že až moc jako přehnanej, kámo, nám, já, kdybych tam byl, tak prostě myslíš, jsem on jako jeden z prvních, ale. Mm. Jakože chápu to vysvětlení. Já si myslím, že on by měl skvělý argumenty. Jo? Jeden z jeho argumentů by 100% bylo, já bych byl prvoplánový zrádce. Jo, tím, že prostě umím argumentovat, tím, že jsem prostě jako hlučnej, jo, že umím hrát věrnýho skvěle. A tak by jako podle mě spoustu lidí začalo přemýšlet nad tím, jako proč teda jako jeho by dávali jako zrádce, že by to bylo fakt jako prvoplánový. Ale na jednu stranu, kámo, tam i ty prvoplánové věci. Jako ty si, když jsi trošku inteligentní, tak si jako vyvodíš tady tyhle jako spekulace, že no a proč by to vlastně jako neudělali?
když by třeba spoustu lidí čekalo, že to neudělají, tak proč by to na just jako neudělali, víš? Jenže já si myslím, že spousta lidí by i jako mělo strach, protože myslím, že teďka v té osmičce tam Honza ve spovědnici řekne, že právě s tím tu nějakým, že má nějaký pochybnosti, ale že to prostě neřekne nahlas. Protože prostě já si myslím, že... Se bojí ty konfrontace a toho, že by vlastně... Prostě z konfrontace s tu nějakým jako nevídeš, jako prostě ne. Hele, já když nad tím přemýšlím, mně se hrozně líbí to, jak ta produkce dokáže zamávat všim. Oni vlastně tam udělají nějakou hru a na základě toho vám hodí vedle úplně do všeho a vy se vlastně začnete v uvozovkách hádat, podezřívat a dělat. Protože já když jsem koukal na ten podcast toho s tím Markusem, tak to je vlastně, on říká, že to je vlastně lidský ten, jak se to jmenuje, sakra, já si nemůžu vzpomenout, nějaký jako pokus. Nebo jak se tomu říká, sakra? No, vím, co myslíš, kámo. Já taky asi vím, co myslíš, no. Ale nevím to slovo. Jako no, prostě jako typ. No já nevím, v laboratoři se to dělá jakože... Pokus. No víš pokus, co? Ale jinak. Experiment, no. Vole. No, hej, já jsem dobrý. Proto nikdy nebudeme u kulatýho stolu. Proto máme hranaté. Je to tady. Prostě jako lidský experiment. Je to fakt jako lidský experiment s těma lidma. Je zavřeš prostě do jednoho toho a budeš jim dělat na schvály. A ty lidi mezi sebou, vole, se budou podezřívat. A to je masakr. Jakože, kámo, já si myslím, že... Nebo klidně mě vyveď, co omylu, jestli to tak není. Ale prostě, když v jednu chvíli vyjdete na nějakou hru a jste přesvědčený, nebo oni jsou přesvědčení o nikom, že je ten zrádce, tak oni jdou z té hry a musí se jim to totálně protočit. No, myslím si, že jo, protože mě třeba ty hry strašně bavily v tom smyslu, že tam jak kdyby, nebo aspoň u mě to bylo, že já jsem zapomněl na celou, jako co se tam prostě děje. Já jsem šel vyhrát ty peníze, prostě šel jsem, že se budu snažit prostě, co nám tam dají za úkol, nebo toto, půjdu na maximum. A člověk tak trochu jako vypne. Ale je jasný, že určitě někdo, kdo nad tím jako víc tam třeba přemýšlí, jako ti věrní, takže určitě jako nevím úplně, jestli mají čas při těch hrách jako třeba pozorovat. Protože tam to není o tom, že by ten zrádce tu hru nějak sabotoval nebo to. Tam vlastně ty peníze chce každý vyhrát, že jo, protože na konci, aby je dostal. Ale určitě samozřejmě, že jo, jsou tam ty štíty, jsou tam prostě různý ty, že můžeš něco udělat. Tam fakt jako si otočíš hlavu na jinou stranu, než prostě jsi otáčel normálně. A oni tě osočí, že seš zrádce a je to. Hele, mám jednu otázku s těma štítama. To je jak? Ty ho vyhraješ a máš ho jenom na ten jeden den a pak ho odezdáváš? A máš ho jenom jako na vraždu. Protože to tam nebylo nikdy vysvětleno. No. A máš ho na vraždu, to znamená, že při verbování ty ho vlastně můžeš použít, ten štít, že jo, je to tak, že když nepřijmeš to verbování, tak tě nemůžou zabít. Při verbování ano, ale při vydírání, což bylo teďka vlastně, verbování je, to jsem chtěl já, když jsme tam byli dva z Nikol. Jo, ano. A vydírání je, když je poslední když zrádce. Je už jenom tak Nikol. Ten musí jít, prostě nebude musí, do prdele. Protože tam vlastně, máš štít. Ano, protože tam se mu ukáže ten zrádce, že jo. Aha, jo, ty vole. Máš pravdu, ty vole. Ty vole, my máme ještě takový nedostatku, gálo. Když se ukáže ten zrádce, tak on přece se nemůže vrátit do hry, no. Takže tam ty štíty jako neplatí pak. Teď on by tam přišel do té hry a dělal by. Hej, já jsem to nepřijal. Ale počkej, ale víte, co by bylo dobrý? Že kdyby tam šel, dobře, máš štít, vrátíš se. Ale nikdy nesmíš nikomu říct, kdo je zrádce. A když to řekneš, vypadneš ty i ten člověk, který mu to řekl. To by bylo dobrý. Jako bylo by to takový zamotaný zajímavý, zás, no, jo. Ale vidíš, my jsme neviděli rozdíl mezi vydíráním verbování. Ale ne, už mi to dochází. Verbování, jo, verbování ti přijde na papír. Ano, je to tak, že jo? A vydírání je konfrontace. Jakoby, ano, přímo, ano, jako. Ano, ano. Jo, verbování přijde vlastně na papír. Kde... Tyve, to bylo tak dobrý s tou Maruškou. Bylo perfektní. To bylo skvělý. To bylo tak hezky natočené. Ještě jak ona plakala, chudák. Mně jí teda bylo strašně líto. Ona je hustá. Jako. Ty záběry. Jak ona prostě, jak jí to mrzelo, jak brečela, ty vole, ty si musel, ty tam museli také dělat z té produkce, kámo, fakt, že jo, jako, to je bralo tak dobře. Ale a třeba stává se to v těch zahraničních, že někdo odmítne. Jasně, stalo fakt, se i, že třeba pět lidí za sebou odmítlo. Kámo, abych to v životě neodmít. Díky, já ti jenom chci říct. Co bych chci říct, já no? Že ty, kdybys byl zrádce, já bych se jenom také podíval a řekl bych, děkan je zrádce, vole. Protože já už ho vidím, jak on by tam, hej, normálně jako věrnej by tam přišel, ahoj, ahoj, a přišel by jako zrádce a dělal by. Já bych, tak co vy,
vy. Kdo půjde další? Ale ne, hej, Daně, já ti říkám, že to, jako pro mě asi to taky není ta hra. Já bych si to chtěl strašně zkusit, ale hej. Myslím si, že na mě by to poznali, protože já jsem hodně jako takovej... já jsem sebedestrukce, kámo. Já vím, že já by někdo osočil, abych řekl, nebo co do p***, bych se nervoval, abych to pak nebyl. A kdybych to byl, tak bych dělal. Tak ty seš normální, ne? Jakože úplně bych se to snažil vysvětlit a tam vyšel hrozně vidět ten rozdíl. A Kuba, kdyby byl zrácený, kdyby za ním přišel, víš co? Kdyby za toho přišel, taky tu nějak dělal. Já si myslím, že ty seš zrácený. Bracho, tak ty by ses vypotil třeba 600 kilo, tak aby si sklepal a dělal, já nejsem fakt, jako. A třeba hej, ne, třeba by mě překvapil, no. Hej, já ti to řeknu na rovinu, můj sen je dostat se do nějaký řady, protože já si to chci strašně zahrát. Jako já ale taky, já šíleně, taky. Ale na rovinu ti říkám, vůbec si o sobě nemyslím, že bych byl dobrý, ale chci si to strašně zahrát. A vím, že bych udělal maximum pro to si to fakt zahrát a normálně bych měl sebereflexi a uznal bych, hele, jsem na víš, ale chtěl bych to zažít. Strašně, protože... Ale možná, jak říkáš, že si nemyslíš o sobě, že jsi dobrý, tak je to dobrý předpoklad k tomu být dobrý. Protože spousta lidí, nejenom já si myslelo, jak to že tam... Že to tam dají, víš, že budou lhát. A nakonec je to semlelo jak prase. Jakože jako, na rovinu si myslím, že kdyby mě někdo zavolal a řekl by mi zrádci reality show, pojď, a já bych to nevěděl, tak bych řekl, prstem v nose, tak teď si vás povodím. A teď, když to vidím, jako tu realitu, kámo, tam myslím... je takových proměnných situací, tam je takových věcí, ta taktika podle mě, to podle mě není, neexistuje nejde, žádná, nejde, za mě neexistuje encyklopedie, žádná, co by tě naučila aspoň trošku jako přemýšlet. OK, daj se tam udělat nějaký totální jako fuck upy, jo, jako třeba udělal Obin třeba, jo, s tím, že prozradíš prostě ten štít, tím pádem dáš do nebezpečí jako ty další ano, lidi, kteří tam s tou byli, to jako chápu, že byl problém, ale jinak tam je furt nad čím přemýšlet strašně. Mně se líbilo, jak řekl ten, ty vole, ta Nikola to udělala tak dobře, hoši. Jak řekla s tím, jak tu nějak řekl, tak řekneme, že máme štít, my dva. A je to, a ona, tak jo, přitom jí to bylo úplně a pak ten policajt jim říká, kolik těch štítů jste našli? A on, žádný, a teď on, dobrá hra. Jo. A teď všichni si řekli, teď si mi ukázal, že vlastně seš věrný. A já, tak to ti je mě taky to přišlo taky divný a říkám, tak jestli tohle by jako mělo být ukazatel, že jsem věrný, tak nevím. No, jakoby bylo to ukaz toho, že vlastně, že oni se báli o tu svoji pozici, že jo? No, a Nikol jakoby. Se k tomu jako při... No, ano, jasně, a ona se k tomu proto... jako přifazila, takže ji nikdo nebude podezřívat třeba jeden díl, protože teď vypadá, že je v trošku. No teď jsem si říkal, jako, že jsi mě tam měla ještě chvilku nechat. Mohla, viď, mohla. Protože mohla. Teď jako je to hodně takový nahnutý. No. Hej, ale všimli jste si změny chování té Kristýny? Kristýna to je? Kristýna. Kristýna. Všimli jste si jejího změny chování? Já jsem si fakt to změnil. Já ne, ale vůbec. Hrozně. Hej, já vůbec. Luky, já jsem si toho fakt... Jestli je na ní teda zabíraná kamera schválně nebo něco, ale z začátku to byla normální holčina, která to... Kámo, teď všude sedí a kouká. Fakt se vám to tak říct. A začíná trošku jako tak jako přikivovat. Ano. Přišlo mi, že měla daleko víc svůj názor. A teď se snaží být hodně pozadí, aby je, na sebe neupozornila. No, jakože trošku to cítím, jakože třeba to tak vůbec není, ale my jako diváci to z toho, co vidíme jako jasně, jenom jasně, v té televizi, tak jako to tam vidím, že jo, já to tam taky vidím právě, jako no. Ale hlavně ona je ten úkaz toho, že jako jedna z mála tam neprozradila tu svoji práci. Ano. Že jo, ona neřekla, že je hráčka pokru právě. Co ona tam vůbec o sobě řekla? Letuška. Že? Letuška, jo, máš pravdu, letuška. Kamo, to je hrozně výborný. Jakože my jsme v... Aha. Jakoby třeba 3/4 lidí tam nás znát nebude, jo. Že jo? Ale třeba pár jako budou vidět, že třeba děláme vědět, jako reality řeknou, show. Ale on dělá hudbu a vole dělají podcast do reality show tady, ty nebo, víš, takže to je... Ale jít tam jako Johnny, kamo, já si myslím, že ten Johnny reálně takhle nevypadá v reálném životě. Vypadá. No, a to je hustý, ale to říkal i ten Markus, no. Že prej, kámo, my jsme mysleli, že se z nás dělá p***, a on takhle normálně chodí. Prej, vole, je mu velký to sako, on v tom chodí, vole, daj to, vole, že masakr. Ale je to hustý, on má super styl, jako Johnny, mě baví. Mě baví a za mě teďka je Johnny jeden z tajných jako adeptů na výhru pro mě. Ty to také máš, tak třeba já vůbec nedokážu určit, kdo to vyhraje. Já to taky ne. Vůbec, mě ale třeba, já vůbec když se mě někdo ptá, komu fandím, tak jako asi, protože Kristýna mi konkrétně byla v těch posledních dnech, co jsem tam byl hodně oporou,
že tam jako si myslím, že tam jsme si vytvořili nějaký pouto, bylo to super, ona vlastně věděla, že jsem zrádce, ale protože chtěla naverbovat, tak prostě, nebo myslím si, že to věděla, my jsme se o tom ještě jako takhle úplně nebavili. Aha. Tím, že ona je furt ve hře, tak já nechci nic, aby se třeba nedozvěděl, nebo tak, co to. Takže až to skončí, tak se těším, až to spolu všechno rozeberem. Ale byla pro mě prostě oporou a já jsem jí tam chtěl naverbovat a kdyby se to povedlo, tak bychom to možná ještě otočili. Ale nepovedlo se, no. Každopádně teď je zrádce, tak jsem zvědavej, jestli, protože je jasný, že Nikol tam dala řekla, jenom proto, aby ho předhodila časem. No Nikol řekla, no. Že to bude další, jako koho no. Ona si je takhle předhodí, že jo. Jenže už to bude strašně vokatý, když ona předhodí třetího člověka. Mm. Za mě teda. Za mě to bude strašně jako vokatý. A dost suverénním způsobem, jako zatím. Jakože úplně. Že... Hele, co ty jsi říkal, když tě ta Nikol napsala a ještě k tomu řekla to, co řekla? Hele, pro mě, protože všichni, jakože no Nikol tě podrazila, Nikol vypadl, ale já to tak vůbec neberu, protože tam u toho kulatýho stolu, kdo začal první mluvit a na koho ukázal, tak ten šel. Takže jakmile začala na ten můj kulatý stůl prvně mluvit Alena o tom, co máme spolu mezi jako Kristýnou a mnou, tak já jsem věděl, že jdu dom. Že jakmile se začne mluvit o mně, tak všichni se k tomu přidají, že jo? Budou tam otázky, budou tam ty a pojedu já. Nikol vlastně uprostřed, tak šla random, tam vytáhla toho Johnnyho, že jsem hlasovala, že domluvený s Luďkem a to. A to já už jsem jenom jako, že tak je to tady, je to jasný prostě, jo? Tak si přisaď, holka. A mě strašně moc zajímá, v jaký fázi toho rozhovoru vy píšete ty jména. Protože pro nás v televizi je to takový, že vy... Hádka a máte napsáno. Jo? Což pro mě znamená, že pak ještě přicházejí některé jako hádky i během toho, co už máte jako napsáno. Dá se to změnit, nebo už se to nedá změnit? Nedá. A už bychom neměli ani mluvit. Jo. Proto vlastně Alena, když vlastně celý kulatý stůl třeba nemluvila... Aleno. No jasně, protože my jsme napsali, že jo, po těch dvou hodinách, co jsme se tam grilovali, protože tam zrovna to bylo jediné místo, kde bylo strašný vedro. Aha. Takže to prostě bylo úplně jako docela neúnosný. A my jsme měli, že jo, napsat a pak prostě všichni postupně ukázat a říct prostě důvod, jo. Ale Alena začala prostě rozvětvovat a bylo z toho další půlhodinový monolog, že jí musel Vojta teda utnout, že jako Aleno, jenom jako jméno a důvod. Kámo, ale víš, jako to není jenom to, že řekne ten Vojta jenom Aleno. A on zaťuká tou hulkou, kámo. Jo, vždycky. A prostě... Jenom. Ty vole. A on vždycky jenom. Ale no, my víme. Hele, no, kámo. Hele, a já když jsem koukal na ten podcast, já vím, že to furt zmiňuji, ale on tam, ten Markus říká strašně zajímavé věci. A on tam třeba říká to, že oni měli toho Vojtu furt jako toho snowboardiáka. Nebo toho vtipnýho. No, jasně, furt, že jo. To... No, máme rádi Česko, že jo. Ano. A teď si vem, že on tam má hrát celou dobu, ale kámo, on má ten duch vtip. A prostě to tak vyrovnaný, úplně. Že to je... Úplně. Hele, já když jsem viděl ten první díl, tak já jsem si řekl, tak tohle je za mě jeden z nejlepších moderátorů, co jsem kdy viděl. Hej, a takhle si třeba já představuju, že bys měl vypadat moderátor, kámo. Já taky, no. Úžasný. Ty vole, jako fakt. Jakože ta herecká věc v tom, jak jde, kámo, hodí s tou hulkou, vyhodí si ten a probodne tu. Jak probodl teďkon ten, to sklo. Já. Dobrý. Mělo by se to tady všechno vyčistit. A jenom to vyhodil, chytl to a zabodl to do toho a já. Oj, frajer, ty vole. A já musím říct, že pro nás to nebyl Vojta Kotek. Pro nás to prostě nebyl Vojta Kotek, protože on se s náma nebavil. On nebavil, nesmí, no. To byla prostě hra. A to, co vidíte na kameře, když tam přijde, jak s náma mluví, odejde, tak to bylo i v reálu. To nebylo, že by dobře. Tam někde to... za rohem s náma si dal cigáro nebo něco vůbec. Hele, to je strašně dobře. A je to strašně znát, ale ne, na tom. Je to znát. Je to z toho fakt jako z toho úplně čiší. Prostě, jako ano, ano. Hele, my jsme tohle měli, já když jsem byl Superstar, tak my taky. My jsme, hele, i když se znali někdo, třeba Lucka Bikárová se znala s Monikou Bagárovou nebo s kýmkoliv, oni spolu nepromluvili ani slovo. Nikde. Nikde, jakože fakt nikde. Až potom, co jsi vypadl, tak oni si tě zavolali sami a začali si s tebou povídat. Ale do té doby ty jsi neměl právo na to se s nima bavit. Jakože a i se to hlídalo všechno. Mm-hmm. A oni sami byli takový, že se otočili až... Jasně. Vůbec. Mě třeba řekl Leoš Mareš, že miluji tě, jsi úžasný tady to. A kámo, já jsem si úplně viděl to, jak potom, jak řekl konec, ne, chlapky, takže mi řekl brácho. A vůbec, otočil šel. takže, ty už úplně besties, ten úplně mě bude milovat, jakože to. Ale potom, po skončení toho,
tak jsme spolu měli jako super vztah, jako že vole, mě vzal na koncert a tady to blbosti, ale prostě přitom nikdy nic. A to se mi hrozně líbí tady na tom, že to takhle je. To je strašně dobrý. To je strašně dobrý. Hele, můžeš, ty nám můžeš prozradit, kolik dní jsi tam strávil? 9. 9 dní. 9 dní, vlastně 7 epizod. Mm-hmm. První epizoda 2 dny a den volna jsme měli mezi tím. Takže 9 dní. Mě zajímá, tam je, to není jako žádná jako záhada, ale je tam nějaký product placement, který tam je tam třeba Bagueterie Boulevard a tak, takže normálně jídlo a takovýhle věci tam úplně jako... Měli jste nějak stanovený jako časy, kdy se najíte a tak, nebo to... Jak byl čas, no. Jak byl čas, jak byl prostě. Čas. Měli to natáčení jako náročný, ano, že ano. Měli jsme tam nějaký k dispozici ty bagety nebo toto, ale pak samozřejmě jako mimo jsme se vždycky šli nějak najest, tam jsme samozřejmě nesměli vůbec mluvit, tam byl no talk. Takže, protože všechno musí být na kameře, aby jsme si neřekli něco. No jo, protože já jsem slyšel to Markuse, že prostě říkal, že to není tak jako nafingovaný tak, že by vám řekli přímo, jděte se bavit. Ale ty říkáš, že pak na tom obědě nebo kde jdete, tak tam nesmíte mluvit. Nesmíme, maximálně o počasí a jsme tam prostě po nějakých skupinkách 3-4 lidí a vždycky s náma někdo tam sedí, kdo nás kontroluje a případně, kdyby prostě někdo se chtěl něčem bavit, jako o čem se jako nesmí, tak prostě pš a furt na nás pak už aj řvali, ale jako samozřejmě v dobrým, protože to jsme byli jak malí děcka, že jo, prostě. Ne, to tak je. Vám, jako, to je tak to tak, je, jo. Jasný, no. Ale je to taky kouzlo té hry, že pak nám prostě řeknou, jako, že jděte do reality, prostě, že jsme se přesunuli, protože jsme tam měli místnost, kde byl záchod a tam jsme teda jako jedli. A pak jsme se vlastně vrátili nahoru do těch komnat místností, kde jsme se vlastně bavili a tam to prostě jako šlo automaticky, nikdo nám neříkal prostě co a jak, to ale prostě my tím, jak jsme se chtěli bavit, tak prostě jsme šli a... Hele, tam zvedneš špatně lžičku a řekneš, ty p***naš, vole, jakože ta lžička. Hej, co mě strašně zajímá, po jaký době začne být prostě jako člověk trošku paranoidní v tom slova smyslu, že ty, když jsi byl fakt ten zrádce, když to zažil a měl si třeba trávit čas s Nikol, anebo třeba i po případě s Luďkem, jestli jsi neříkal jakože... Tyva, už jsme spolu moc dlouho, nebo tyva, neměli bychom se tolik... Takhle myslím, jako. S Luďkem vůbec, protože s ním jsem se fakt vůbec nebavil. Aha. Vůbec. Ani ten první den nějak jsme k sobě nešli prostě vůbec, takže tam to bylo jako fajn. Nebo fajn. Nevadilo mi to úplně, jo? Tam jsem to nějak neřešil. No. Ale... Ale... Hej, jak říct prostě, že nikoho nemáš rád, jako, že... Tam to bylo moc fajn. To bylo výborný, jak jsme se nebavili, ty vole, my jsme se ani nepodívali. Hej, to bylo třeba nejlepší nebavení v mém životě. Ne, ale tak jako asi chápete, že vycítíte, s kým si jako jasně, máte co říct a s kým ne. Rozumím. Ale s tou Nikol třeba ty první, když jsme se, nebo ten první den jsme se jako normálně bavili, jsme něco prohodili a pak právě ona vůbec nechtěla. Potom. Takže já jsem si akorát říkal, aby to nebylo právě jako moc nápadný, že už se najednou jako nebavíme vůbec. Kámo, mě by to úplně n***lo, já bych řekl, Nikol, by tam sedělo těch 6 lidí. Chováš se jak zrádce. Hej, ale úplně, pej, takže najednou se mnou nebavíš? Jo, co se děje? Co se jako děje? Ale nech toho a pak na tý konkláve, co jsi to tam jako na mě rozjel? Úplně, já bych začal hrát. Tak já to tady asi všem řeknu. Vrajerko. Že jsme oba dva. To by bylo skvělý, ale to. Schválně, by koho skvělý. Si vyberou, koho no. Mají radši. A tak víš, že jsme vyhrnat. To by bylo prděl, hej, a to je možná jediný, co mi tam v téhle řadě trošku chybí. Je někdo, je to první řada. Je někdo, jako, kdo by tam přidal i trošku toho jako humoru. Ale víš co? I toho, že se nebojí, protože tam se všichni bojí. Jo. Tam se všichni bojí. Jo, jako ten tuňák, ten se nebojí, jako no. No, ale narovinu. Myslím si, že ale se zas... bojí toho, jako, že vypadne, jako no, víš. Jo, ano. Ale že tam bude někdo, že kdo se prostě nebojí, kdo řekne. Jo, nějaký salámista. A ty jako. Náhodou nejseš zrádce, co je? Jo. Čumíš divně, vole, já už jsem si to tak, já teď vrek, no až si nejseš ty zrádce, tak jestli jsem zrádce, vole, tak mě dejte dneska. Víš, nebo je to takový, jo, víš? Jenže k tomu řeknu, že já jsem tam chtěl jít s tím humorem, ale to taky prostě... Já tomu věřím, jo. Já tomu věřím, já bych byl to samý jako kámo. Tam nám chybí, teď nemluvím třeba jenom o těch emocích nebo o tom tlaku, ale tam nám fakt chybí jenom prostě nějaký dobový ty hadry. Že vy jak tam jste, tak to má prostě úroveň, jo. A je to takový, že prostě dělat tam úplně nějaký ty joky, samozřejmě...
jo, nějaká strana, ta emoce, ten tlak a tady ty věci, ale na druhou stranu prostě není to úplně takový, jakože, víš, to fakt tam sedíš a teď kolem tebe prostě ty, teď tam chodí ten Mikeš prostě v tom cylindru a volá vás třeba do té spovědnice vždycky na vás, když na nás šáhnul, tak to znamenalo, že máme jít jako on do spovědnice. On je úžasný, ten v tom jako, cylindru. Jo, mně se to strašně líbí. On natáčel zdáva Vyšehrad. Jo, on tam byl, on je strašně skvělý, já mám rád. Hele, mně se tohle strašně líbí a já bych i zavedl nějaký prostě dobrý moderní věci, ale aby byly dělány do ně, víš, jako do té doby něco jako, takovýho. No. A jediný, co mě vadilo na té hře, nebo na té reality show, a říkal jsem to Kubovi, to je jediná věc, a je to blbost možná, a že hodně věcí je tam udělaný ve dne. Mm-hmm. Víš, jo, že to prostě je, třeba, to je já pravda. Si myslím, že ten příjezd na ten hrad měl být večer. A to prostě, víš, že hele, třeba když jste měli tu hru s těma... Červenicema. Kámo! To mělo bomba! To mělo koule, jak to bylo seně, fakt pecka. No ale to byl právě taky to, že jsme pak druhý den měli den volna kvůli tomu. Protože to fakt, jak se natáčelo od rána až úplně, my jsme to konklábe končili prostě ve 4 ráno. Jako. Já to chápu, no. Takže prostě, než prostě jsme se vrátili do komnat a šli jsme spát a prostě v 7 zase ráno vstáváš, jako jo. Ne, jako takže... chápu, ale za mě ten večer je... Pro tady tu reality show... Jako ta atmosféra, hrozně, ano. Hele, mě hrozně... Nebo jako na začátku, když jsem koukal na ten první díl a jak jste byli přijímaný prostě přes den, tak i ten prostě výkon toho Vojty a všechno tady to by byl lepší, kdyby byla tma. No ono se to taky bere, že ta tma je vlastně spojovaná... čas těch zrádců. Jo. Jo, že to tam je spojované, chápu. Jo, jo, už jo, to dává smysl, jo, že ta tma je tam spojovaná už s tím konkláve. Že vystupujou ty zrádce z těch svých komnat a jdou si... Ano. Ty vole, to je dobrý point, co jsi, ty vole. Tak jsem... Ty vole, to, kámo, ty třeba jako... vůbec se nevyznáš tý hře, ne, kámo, já a Lukas jsme úplně... hej, já se pokřužu. Hej, můžu ještě, než ukončíme YouTubeovou část, něco udělat. Dominiku, já potřebuju tě tady teďka. Jo, tam no. Já vůbec nevím, co se děje. Já taky ne, já si radši napiju. Já jsem to chtěl zažít, takže jsem to vymyslel. Já nevím. Ej, kámo, stoupneš si za Járu, my budeme mít zavřený oči. Stoupneš si za Járu, budeš 5 vteřin za Járou. Rozhodneš se, buď toho poklepeš, nebo ho nepoklepeš. Pak si postavíš za Lukase, budeš tam stát 5 vteřin, jo? Buď toho poklepeš, nebo nepoklepeš. Pak jdeš za mě. Jo? A takhle. A uděláš z jednoho z nás, uděláš zrádce. Ej, že to je dobrý. Já na to nejdem připravený. Dobrý. Jo, ej, musíme zavřít oči, jo? Úplně. Počkejte ještě. Jo. Ty vole. To je skvělý. To je dobrý vědozí. Hej, mě špatně. Já budu zvrátce. Hej, já když budu zrádce, tak nebudu lhát. Tak mě neklepej, no. Tak Lukas je poklepaný. Tak kdo? Zvláštní pocit, co? Ne, ty to seš, že jo? Hej, tak počkej, teďka chci od vás slyšet, jsem věrný, jo? Tak tohle je drabný. Daj. Kámo, říkáš to jenom proto, protože jsi zrádce. Ne, víš, co je hustý? Co? Já se nebudu jako zazlívat, nebo tady to nebudu dělat, ale já jsem slyšel, jak zaklepal u Lukase. Fakt? Jako... Já jsem věrný. Nejsi věrný. Nejsi. Jsi zrádce. Jsi zrádce. Stejně nejsem. Tak, jako jsi byl tam, nejsem. I teď. Nejsem. Já a tam se dozvíte pravdu. Kde? Ej, víš, co si myslím? Co? Tak čum, Lukase, já vidím. Já myslím, že to je Jára. Já si taky myslím. Teď úplně, jo, tak jo. Začal z domě, to je čum, kouká dolů, kouká dolů. Ne, začal z domě, hele. Začal z domě. Ne, je to v pohodě. Jseš to, ty, že jo? Ty, já nejsem věrný. Jsem věrný. A jestli mě zvolíte,
uděláte chybu vašeho života. Protože... Myslíš, že to je já Lukas? To vím. Já to vím. Já to nejsem. Ale opravdu to nejsem. Takže seš to ty. Kamo, já asi. Brácho. Já si myslím, že brácho, to jsi 100% jsi ty. Počkej, ty jsi byl první. No. Dořekl. Dořekl. Tak mi řekni to do očí, že jsem, že jste věděl. Ale protože jsem to chtěl takhle zahrát, ne? Jenom vám chci říct jednu věc. To se nedá vydržet. Seš, vej? Jo. Hmm. Kamo, no, počkej, mě normálně i jakoby stvrdla mimika. No, to jde vidět na tobě. No jasný, prosím, ty jsi to vůbec nepoznal. Ty jsem to řekl od první chvíle, že hey, ale ty. Mě fakt normálně... Já víš, co je hustý? Kamo, to víš, jsme tady hustý? Bez těch lidé, počkej, kamo. Ale víte, co je hustý? Že já začnu, my začneme obvinovat sebe, jo. A ty normálně z toho máš radost. To extrém. Jako víš, že na ně to šlo hrozně vidět. Ale víš, co bylo, ale víš, co tě prozradilo? Fakt, co tě prozradilo hodně, co? Jak jsi řekl, tak teď mi řekněte, že jste věrný. Každý, prostě jsem si řekl, no tak to je idiot. To udělal ten Honza, hey. Že jo? Ano. To udělal ten Honza. Teď můžete všichni říct, prosím, že jste věrní. To jsem se tě chtěl zeptat na to, no. Myslíš si, že to může něčemu pomoct? Jako ne. Oni, že ne? Ne, ale tam už jako fakt seš prostě a úplně prostě jinde. Hmm. Ty seš úplně, prostě to nejseš ty. Jo, tam prostě fakt jako to není, nejseš to, jak by se schoval prostě v reálu. Takže proto tam kolikrát prostě brečíme, děláme vypadáme jako plný tupci, ale prostě je to fakt ten tlak, takže i to, že může u diváku prostě tady to, že on to tam řekne, tak může říct, že to jsme jako někde ve školce, nebo to, což tak jako trošku vypadá, že jo, na tom. Ale pro ně třeba v tu chvíli to fakt jako, nebo pro něho to prostě mělo nějaký význam. Sice pak se tomu zasmál, že jo, že vím úplný teda teďka tady z toho, protože všichni se to řekli normálně, ale... Tam se fakt snažíš chytit čehokoliv. To, ať už z jedné strany, z druhé strany, ať už toho odhalit, nebo prostě nenechat se odhalit. Šílený kolotoč. Kolik může být reálných výherců? Myslím si, že jako neomezeně. Fakt? Protože pokud jsou takhle, jak ta hra postupuje, tak prostě, že jo, je nás 24 na začátku, máte 12 dílů. A teď už jich tam je 10. Teď už jich tam je 9. 9, myslím, teď jak vypadla Alena, tak 8. 8, myslím. Dobře. A tak vlastně do finále budete třeba 5. V 5 bude třeba finále. A když tam, a ještě když je to finále, tak vlastně vy se nějakým způsobem tam sejdete u nějakého posledního jako kulatého stolu, nebo u ohně vlastně to je, a házíte tam nějaký jako barvy, že jestli chcete ještě jako hlasovat, anebo jestli už chcete zůstat v těch 5. A když prostě jeden z vás tam by hodil nějakou tu barvu, že chcete ještě hlasovat, tak hustý, musíte hlasovat a musíte ještě jednoho vyřadit. To pak jste hustý. 4 a zase se rozhodujete, buď teda zůstanete, nebo zase, takže jste 3 a 2 třeba. Jo? Ale kamu, můžete to ukončit to v těch 5, ve 4, ve 3. No a teď jde o to, jestli teda, když to ukončíte v 5, ve 4, ve 3, tak je jestli ten... jste všichni věrní, nebo je tam ten byt jen jediný zrádce. A když tam bude, tak to vyhrál všechno. Vyhrál ten zrádce. Kamu, to je masa. Já jsem stopil. Ale víš, co je výborný? Hej, pojďme tohle už probrat to. Jo, dobře. Tak jo. Kámo, to je ale, to je neskutečný. To jsi mě teďka úplně rozbil. Dámy a pánové, my vám moc krát děkujeme, že následujete. Reality Show Podcast, Jaroslav Volák. Jirka Mádl. A Lukas. Lukas, si moc krát děkujeme, že jsi já udělal taky čas. Děkuju, bylo to super. Ne, díky. Mějte se krásně, pojďte s náma na Hero Hero, protože budeme probírat ještě finále, jak bude vypadat. Tak si mějte hezky, ahoj, Reality Show Podcast. Ahoj. Hele, takže pojďme rovnou probírat to, co jsme probírali, protože to je tak extrémně zajímavý, kámo. Já jsem kámo. Do toho chtěl doplnit. Teď si vem, že oni vlastně, když jsou ve dvou ty zráci, tak oni ještě teď můžou furt naverbovat do těch 3. No v případě jako Nikol, tak ta by nejradši už ani neverbovala. Nikoho tam teďka neměla. Už by to dohrála sama. Ona už by to chtěla, no jasně, no. Třeba v Polsku se stalo, že vlastně hnedka v druhé epizodě se jim tam paní složila. A teď ta moderátorka tam v tom Polsku. Naběr, že do... Co teď, ne? A ona úplně... Protože v reálném životě toho borca, jeho partner... Teď prostě, jako nebo před dvoma týdnama, že jo, ale prostě teď jako, že ho... Tak ten Markus, kámo, to je strašně kreativní člověk, že jo? To je hrozně kreativní člověk a jakože myslím si, že kdyby to ani nebylo po jeho, jak by to chtěl, takže by to ani asi neudělal. Jaká hra tě tam nejvíc bavila? Jako z těch misí, myslíš? Jo, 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 jo. Kámo, tu nějakou je 51. Na jakou částku, že si myslíš, že se to může vyšplhat?
Jako milion není moc. Ukázal si na prsten a řekl si, já už jsem 10 let věrný.